Dobrý den, jmenuji se Jana Čermochová a jsem realitní makléřka. Nacházíme se v Králově dvoře u Berouna a v této lokalitě prodávám byt o dispozici 2+KK. Zvu vás na prohlídku, pojďme se podívat. Ze zádveří vcházíme do obývacího pokoje. Jistě vás zaujme prosklená stěna s výhledem na balkón a odtud na Beroun. Byt je orientovaný na východ. Čekají vás tu proto krásná rána, i z ložnice totiž můžete vyjít ven a posadit se k ranní kávě. Do koupelny s vanou vcházíme také z ložnice. Samostatné WC je v předsíni. Na míru vyrobená kuchyně s vestavěnými spotřebiči je v kombinaci smetanové a barvy třešně. Z bytu je nádherný výhled na Český kras a město Beroun. Líbí se vám tady? Rezervujte si proto svůj termín a čas prohlídky, velice ráda vám byt ukážu. Budu se na vás těšit.